Tak máme za sebou divizní mistrovský utkání s Chomutovem, který se pro nás vyvíjelo v celku docela dobře, protože jsme dokázali vyrovnat a s velice kvalitním soupeřem jsme drželi nerozhodný stav. Bylo určitě na remízu minimálně a nakonec nemáme nic. Trenér Franta Jakubec asi nebude moc jako spokojený. Určitě ne. Kluci jako se to odbojovali, běhali a pak nějakou zase fatální chybou prostě prohrajeme zápas. Jo. A to jsou opakující chyby, už nějaký třetí nebo čtvrtý domácí zápas, tak jsme soupeři prakticky darovali my toho góla. Oni si to nevytvořili a my jsme jim darovali ale jasnýho góla. Takže na tohleto už nevím, jak odstranit. To ani nejde dát nějaký pokyn nebo něco, to prostě ty kluci nevím, co jako dělají v tuhle tu chvíli, jako co se jim honí hlavou. Jo, to jsou chyby, které se prostě někdy vidějí i v Lize mistrů, ale to bohužel jsou to naše opakující chyby z jejich zápasů. Tak ten Chomutov je kvalitní mužstvo, sehraný, bylo vidět, že jako to hrát umějí, že prostě patří v divizi k tomu lepšímu. Ale minimálně tu remízu jsme opravdu jako mohli uhrát. No, vlastní chybou jsme se připravili aspoň o ten jeden bodík. No. Asi je víc, co víc k tomu říct, to zřejmě asi je všechno. No. Asi všechno, asi na to musím podívat, ale prostě nevyužijeme nějaký pološance, jsme tam taky měli, dvakrát nebo třikrát jsme tam měli, my tam ani nedokopneme do té brány. Já si myslím, že když jsou kvalitní divizní hráči, když budou, tak z toho dají dva góly. My bohužel ještě to mládí a ta neskušenost asi, jestli to hraje roli, že soupeř proměňuje mi ne, no, tak kluci mladí se to bohužel učejí a asi jim to bude chvilku trvat. No. No, teď nás víceméně, tak jako máme asi tu lepší polovinu té divizní skupiny za sebou. Ještě bodů se z toho moc neudělalo, ale teď už budou ty soupeři spíš z té spodní poloviny, takže tam předpokládejme, že ten bodový zisk bude nějak trošku větší. No. Přejme si to. Určitě. Jo, musíme kluky trošku ten týden probrat a jdeme dál. Já ti děkuju.